Myslím, že zásada je, že nebudeme útočit na jiné strany, nestojí nám to za to, ale musíme lidem našim říct, v jakém stavu naše země je a co musíme udělat, abychom tady zjednali nápravu. Především na stolní práva a uvědomit lidi, že tuto republiku opravdu dáme jenom do pořádku, když se nám podaří opravdu i morální obroda, ale hluboká. Bez toho to ve všech oblastech nejde. Já věřím, že ta kampaň po tom, co už vlastně 9 měsíců probíhá, tak bude co nejvíc kontaktní a bude to strašně citlivá věc, protože lidé už jsou politikou obecně velmi znechucení. 9 měsíců probíhající kampaň je, řekněme, unavila a proto je nutné, aby se do ní zapojili naši starostové, protože to jsou lidé, kterým jejich občané věří a kteří ještě i dnes po té 9měsíční kampani dokážou někoho přesvědčit, že to myslí dobře a dokážou některé věci vysvětlit. Politici vám mohou být jakkoliv protivní. Politika vám může být jakkoliv odporná. Ale nezbývá vám nic jiného, než se smířit s tím, že politici rozhodují mimo jiné také o vašich penězích. Stát nemá žádné jiné peníze než ty, které vám sbírá organizovaným násilím, kterému se říká daňová legislativa, a ty peníze dává zase někomu jinému. To znamená, ať už jste příjemci nebo naopak plátci těchto prostředků, jsou to vaše peníze. Státní peníze jsou vaše peníze úplně stejně jako peníze veřejných rozpočtů. Dám příklad. Kdybychom nebyli vůbec zadluženi a nemuseli zaplatit 85 miliard úroků za státní dluh, mohly by být důchody o 2000 korun větší pro každého. Nebo by se ty prostředky mohly dát někam jinam. To jsou prostě vaše peníze. Vy o nich jdete rozhodovat, když jdete k volbám. A prosím pěkně, kdybyste neměli žádný jiný motiv než vlastní peněženku, tak snad aspoň ta vlastní peněženka stojí za 10 minut té cesty k volební urně a rozhodněte tak, jak pokládáte za správné.